Takže čus lidi, já vás vítám u Vietkongu. Dneska už po dlouhé době. Takže keď budem lamit, tak se nedivte. Protože už jsem to tu nehrál. Velice dlouho, už nevím ani poradně ovládat. Bylo to moc dávno. Jmenuji Vietnamec. Další Vietnamec. No já jsem zabil, dobrá. Tak, toto a pomoc video bude trošičku kratší. Dalšího jsem to koukal. Nejsem až taká lama. No, možná. Heň, a to je náš. Tak. A. Nehodí. Zatím to je 2-1. Mám skóre. A. To, kdyby vám nešli ten server list, tak vám dám do popisku jak nainstalovat, ale dost po dlouhé době se to pýtám, alebo dost neskoro se to pýtám, ale tak, no tak no. To video možná bude také kratší, nevím, protože lamica mi to nechce. Ale jináč, je to dobrá hra. Jedna z těch mojich nejoblíbenějších. Ten tam byl Vietnamčík. A uzřejmě utekl. Zmrd. Tak už tu nikdo není, zebrem lajku. Opatrně. A pomoc. Co jas? A dobře, zabil jsem ho. Potom měl na nějaký mega ping, ale nevadí. Tak, no, dobré, jsem tu. Já už ani nevím. Zastavit! Toto. Ovládat. Je to hard. Tak. Tady asi nikdo nebude. Ale je tu někdo. Dobrá, je po něm. Pomoc, po mně ještě hodí granát, au, buchni. Ale já ho to zabije. Nevádí. Tak. A, že jsem mu to byl jasný, nějaký lord. Rebel. A, ne, je ten devil, tam leží. Och, jo. Nevím proč furt chodím tu jistou cestu. Hej. Au, je, hej. Já než si zamířím. Tady je trošičku jinak než v Call of Duty. Trošičku těžší. Jej. A já sám ani nevídem. Fotr stop camp. Starý fotr campy, jasně. A ty jeho epické skillerské skóre. No já mám lepší než on, já jsem dobrý. Tak. Zřejmě. Prohráváme. 6-0. To se musí změnit. Opatrně. Tak těleky. Opatrně půjdeme pro vlajku. Dost opatrně. Hej. Já než zamířím. Hej. Au. Jasně, nech zamíří, tak už je po mně. Asi lepší zbraň, ale nemám míšku tady. M14 si dám. Ta trošičku věce asi rozhazuje, ale tak nevadí. Hej, tam je. Ale úplně, ty vole, nedarí se mi. Čest loveckou brokovnicu, mě to zabije. Sunes. Tak. No, tak. Ne, to je, au, to prdele. No je to hard. Tak. Nikdo tam není. No rychle, tak, ale automatická. A, ty vole, to je hard. Já už jsem vážně.
Myslím si, že něco lepší. M1, M2. Kde je? Au. Zasraný kemper. S dragunou. No. A, mamo, nemamo. To prdele, to je. Ovládání. Na jedničku, z hvězdičku. Nevadí. Jdeme dál. Už po mě kapia. Ten je ten z dragunovku. To prdele. Všetci jsou afriky, ty vole. Všetci. Ale starý fotr. Ten. Jak se mu nedarí. Albo možná to ani ten pravý starý fotr není. Oho, tu prost. Já jsem mu zabil. Au. Už po mě. Kropí s dragunovem. Žral mi ho docela. Skore 7-11. Au. No. Tak. Hen tam. Ale. Kempi tam s tu dragunou. A kempi, kempi. Zabijem ho. Aha. Nezabijem. Au. Ale on mi dá hejčak, jasně. Já si jem 16, bude. Vyžral mi ho do prdele. Fuck. Tak, Predator Finn. Tak. 15 je pre množenie milión, jo, akáčko. Akáčko. Tak. Mám akáčko, super. Tak se dajme, neskočil důle. Had. Nás bajovne. Tady to bucha. Jo, tam je to jsou on koliko má. Ty vole. To mám já taky, no jasně, 127. Nevím ani odkud. Asi nikdo. Au. Kde? Za chvíli by jsem to i mal končit. Tak. Dobre, můžeme jít. A. Co? Kde? Ještě. Dvakrát se respawnem a můžeme končit. Končíme to. Ale zřejmě to bude rychlo. Tak. Čistý vzduch. Ne, větnamec a... Zabijem ho. Jo, dobrá, zabil jsem ho. Rebel. Vole. Hen další. Pojď vylez. Viděl jsem ho tam, hej. Nefil jsem ho asi, ne. Aha, on byl mrtvý. Jaže. Toto. Živší. Jdem zkusit provlajkovat a dát bot. Bot. A, tak to se mi asi tak lehko nepodarí. Lebo Větnamců je tam milion a... Já jsem lama jak... Jak hovado. Hovedu. Ještě teda... Heně. Ale, vyskoč tam. A, do prdele, ještě jeden je. Dobro. Dostal co pro to. Tak. Čekaj, granáty. Vem. Hasím granát! Musím to robiť s týma číselkama hore, lebo mi blbne myška. Tak. To je to aspoň lepší než v CS-ku, lebo tam to je bariak poprehadzované. A v kalbu tu ty to je tiež ľahké. Ale jdem zkusit dát bod. Ale zkusím to jít od ta zhora. Dobrá. Po něm. Jako na to, že je ráno, to hraje dost lidí. Co to mě dost překvapuje, lebo ten GameSpy skončil a...
celá půlka z těch hráčů Vietkongu to nevědza urobit. Iba ty pravý skillery. Au. Tak, se divím, no. A to je dobré. To je víc než dobré. Nejhorší je to, že už nejde. Kto Halon Conley 1-9. Oj, jak jsem mu zastřelil krásně. To byl najvíc ser. To byl můj nejoblíbenější server. No tak asi více umřítí než dvě respawnutí. No tak, ale toto už asi je konec. Tak já se s váma loučím. Dajte like. Keď budú aspoň 3 lajky, tak urobím ďalší díl. A zatím čus.